Dobrý den, mé jméno je Miroslav Unger a dneska mám pro vás byt tady na Žižkově v Bukové ulici. Byt je po kompletní rekonstrukci a má 52 metrů čtvereční balkón a je o dispozici 2KK. Pojďme se na něj podívat. Byt je kompletně nový, v kuchyni se ještě nevářilo, prostorný obývací pokoj s výhledem do zeleně a spoustem světla, ložnice s balkónem a tady by se hodila vestavěná skříň nebo nějaký psací stůl, je to jenom na vás. Když se vám tady ten byt líbil a chtěli byste bydlet v téhle krásné přírodě na Žižkově, tak neváhejte a zavolejte mi. Domluvíme se na osobní prohlídce a já se na vás budu těšit. Mějte se hezky.